Co se, už tam má zuby. Tak dlouho vydržíš, že? No. Eva, to nemáš kousa, ten na hraní. Ten na hraní. Na hraní. Pomeranč. Ten na hraní. Pojď sem. To není na kousání. Kolik vydržel? 2 minuty? 3? Minutu 20 vteřin. No dobře. Já jsem říkal tak 4 minuty, no. No dobře. Spokojená holka? Jo?